Neděle 28. října byla důležitým datem pro většinu Čechů a Slováků. Na sté výročí založení Československa nezapomněli ani ve Znojmě. Už jsme začali od pátku, ale nejvýznamnější událo se právě v tuto chvíli tady v jubilejním parku, kterou jsme slavnostně otevřeli, zrekonstruovanou část právě jubilejního parku, který byl založen po 10 letech vzniku republiky, to znamená v roce 1928, a tehdejším významným zahradním architektem Josefem Kumpánem. Park byl revitalizován do podoby, kterou měl při svém vzniku. Ten park je významným dílem zahradní architektury první republiky a dneska se vlastně vracíme k tomu obrovskému významu po 100 letech. Čili to, že spolu se Znojmem ten park žije a připomíná stále tu obrovskou událost, ke které došlo, to si myslím, že je nad vším. V městském prostoru jsou málo obvyklá alpina, čili tady bude obnoveno alpinum, nebo je obnoveno alpinum, skalka, pak samozřejmě sbírka trvalek. Pokusili jsme se sem dostat maximum dřevin, které měl architekt Kumpán v návrhu, což dneska už z prostorových důvodů není možný úplně v plné míře, ale prostě maximum to, co sem bylo možno dostat, je zpátky. Díky rekonstrukci jubilejního parku má Znojmo místo, kde se lidé mohou potkávat se svými známými i rodinnými příslušníky. Celý park bude ještě krásnější, až se na jaře zazelená. Z hlediska zahradní architektury České republiky je to nejdochovanější, pravděpodobně nejdochovanější objekt krajinářské architektury architekta Kumpána. Je velmi zajímavý svojí koncepcí, ta první část, kterou jsme obnovili, ona je vlastně botanickým parkem a zároveň veřejným prostorem. Vedle je škola, čili to jsou takový trošku skryté poselství, že bychom neměli zapomínat na výchovu dětí k tomu, jak se mají chovat ke svému městu, ke svému parku. Novinkou parku je bysta Tomáše Garrigua Masaryka, která zde byla odhalena právě při stém výročí založení Československa. Podobizna Tomáše Garrigua Masaryka byla ten den vyhledávanou částí parku, ale zároveň tu byla ještě jedna. Jsem moc rád, že se tady zachovaly takzvané zelené žabky, kteří Znojmáci mají rádi. Jak před mnou chvíli komentovali tady někteří seniori, oni si to pamatují z raného mládí, tak jsou moc šťastní a přišli právě na ně se podívat, jestli jsou tady, a zdali jsme je zachovali. Takže jsou to opravdu původní sošky, které tady jsou na lemu našeho bazénku, kde jsou v létě okrasné rybičky, tak za to jsem rád. Žabičky jsou i pro nás prostě ikonou toho parku. Já jsem dneska při otevření tady slyšel nejčastěji slovo žabičky, žabičky fungují. Prostě každé to místo se nějakým způsobem identifikuje a žabičky pro mě jsou radost Znojmáku. Děti, které prostě zacpávali ty hubičky žabiček a to, že jsou funkční, to byla naprostá samozřejmost a nikdy nás nenapadlo, aby žabička nebyla nebo byla na nějakém jiném místě nebo byla jiná žabička. Prostě je to trošku legrace, ale přitom je to hodně důležité. Slavilo se ale nejen v jubilejním parku. Třeba v tom, který nese označení spodní, se sázela lípa. Tento strom se tak zařadil mezi ostatní slavnostně vysázené lípy, které ve Znojmě vysadili v rámci krajské akce 100 lip, 100 oslav.